Dobrý den, jmenuji se Jan Pospíšil a tohle je prezentace na semestrální práci s MGA. Jako svůj artefakt jsem si vybral televizi Anabela z roku 1965. Vybral jsem si ji hlavně proto, že jednu takovou máme doma, takže jsem měl přístup k artefaktu po celou dobu. Jednotlivé obrázky jsem vložil do GIMPu jako samostatné vrstvy. Vrstva pozadí, vrstva mě, a vrstva televize. Stín televize. Potom jsem tyto vrstvy sloučil do jedné vrstvy a použil na ní efekty, aby vypadala starší. Dále jsem na vrstvu použil filtr Newsprint a přidal text. Inspiroval jsem se tímto plakátem, na kterém zjistil i skutečnou cenu televize. Ještě jsem se radši zeptal pravděčů, jestli cena odpovídá, a oni odpověděli, že ano. Postupoval jsem metodou ptahem, když jsem postupně vytvářel části televize. Na znak Tesla jsem použil automatickou vektorizaci. Na stínování televize jsem použil pouze barvy bez žádných přechodů, aby byl výsledný obrazek víc stylizovaný. K umocnění dojmu jsem ještě televizi přidal obrys. Televize se skládá z předního skla, samotné krabice televize a mřížky vzadu. Televizi jsem vymodlal z kvádru a nejčastěji jsem použil extrusion. Při modelování jsem použil na foce reference a podle toho jsem potom modeloval. Na všechny díly v televizi jsem použil modifikátor Boolean s kolekcí díry. Takhle vypadá kolekce. Na ovládací prvky, které vyčnívají z televizi, jsem použil opět modifikátor Boolean s kolekcí, která vypadá takto samotná. Na samotné zaoblení obrazovky jsem použil modifikátor Lattice. Největší čas modelování se strávil vytvářením textur. Všechny materiály jsou procedurální, tedy i dřevo. Pro osvětlení jsem použil globální osvětlení pomocí slunce a pomocí bodového osvětlení. Hlavní vliv na osvětlení má barva pozadí, na kterou jsem použil přechod z bílé do černé, takže to vypadá, jako kdyby bylo z jedné strany televize víc nasvícené a z té druhé míň. Výsledný render potom vypadá takto, když jsem v kompozitu ještě přidal glare. Děkuji za pozornost.